Pan inženýr Vejmelka je profesionál, takže důkladně analyzuje celý prostředí té firmy. Překvapil mě profesionální přístup, kvalita lidí, jejich zkušeností. Pomocí pana Jemelky nastavujeme obchodní strategii firmy, kolíme naše obchodní zástupce. Povedlo se nám rozjet obchodní oddělení, potřebovali jsme firmu oživit, nastartovat a posunout na nějakou vyšší a lepší úroveň. Došlo spíš k procesním změnám, organizačním změnám. Společnost ten rok vyrostla zhruba o 12%. Spolupráce zatím vypadá velmi, jakoby, velmi slibně. Spolupráce s panem Jemelkou v podstatě přinesla i ovoce. Naši obchodní zástupci pochopili, že je neustále potřeba se zdokonalovat. Dále se povedla restrukturalizace firmy. Z našich ustnutých pohledů jsme se dostali i ke změně organizačního schématu a lepší motivaci lidí. Po tříleté spolupráci ta firma je úplně někde jinde v myšlení lidí, ve výsledcích, v celkovém klimatu uvnitř firmy. Ten jeho pohled zvenčí nám dává úplně jiné směry a pomáhá nám v efektivnějším řízení. Výsledky jsou velmi pozitivní. Já tu spolupráci hodnotím jednoznačně pozitivně. S firmou JIP plňuje moje očekávání. Jednoznačně můžu říct, splnilo to naše očekávání, až přečilo. Zklamání nejsou žádná. S firmou JIP jsme spokojení. Celkově spolupráci hodnotím minimálně kladně. Ta spolupráce zorganizovala i mě, což byl vedlejší produkt. Určitě bych doporučil, nemám žádný negativní ohlas. Hodnotím spolupráci pozitivně a mohu pana Jemelku a jeho firmu doporučit i ostatním zákazníkům.